Okouzlit krásou hudebního umění se nechali návštěvníci závěrečného gala koncertu Lednicko-Valtického hudebního festivalu. V rámci něj mohli posluchači navštívit 8 mimořádných míst regionu a být svědky 8 výjimečných vystoupení. To poslední se odehrálo v barokních kulisách Valtického zámku. Já jsem Petra Nekuránce slyšel před 3 lety a jeho koloratury a vůbec hlas pro tu jízdárnu je úžasný. A představil jsem si ho k Simoně Šaturové, že by se to mohlo náramně hodit a vlastně mi to potvrdil, že naplnili oba tu jízdárnu svými hlasy a handlovský program do barokní jízdárny v podstatě se hodí také. Solisty doprovodil komorní soubor Barocco Sempre Giovane. Já miluju Valtice, moje celá rodina pochází vlastně z části z Vysočiny, ale většina je z Mutěnic a Hovoran tady blízko, takže já jsem strašně rád, že jsem se mohl vrátit sem. A já jsem tady vlastně jako frekventant kurzu staré hudby byl asi před, teď řeknu, 5-6 lety, kdy ještě tato jízdárna byla fakt jízdárna a sušil se tu chmel, takže vidět to, jak to tady poskočilo úplně dopředu, bylo fakt jako zážitek. A já jsem opravdu extrémně překvapený, že jaké vřelé publikum a velké publikum vlastně tady jakoby jste vypěstovali a určitě se sem strašně rád vrátím. A jen tak dál, protože opravdu ty festivaly jdou s těma zámeckýma prostorama strašně krásně dohromady. Já jsem hrála na housle po vzoru mé starší sestry, a takže se očekávalo, že budu v její šlépě pokračovat, ale pak mi moje paní učitelka zapsala na hodiny zpěvu a tam prostě vznikla velká láska a to už pak bylo jasný, že housle půjdou na skříň a že se budu věnovat zpěvu. Ale housle mi dali báječnou základnu pro zpěv, pro frázování a čerpala jsem dlouho a čerpám pořád z toho. A když jsem začala studovat zpěv na konzervatoři, tak to bylo jasný, prostě jasný směr, kam bych chtěla jít a jsem šťastná osud, že všechno se poskládalo tak, že to dopadlo. Dnešní večer byl vlastně takový baroko všemi smysly v barokních prostorách. Jaký to pro vás byl prožitek? Mohla byste nám ho zhodnotit? To místo je neskutečné a já jsem byla úplně nadšená, jak je to zrekonstruované, to úžasný prostor, krásná atmosféra, lidi byli inspirativní, ten sál byl úplně plný, že všechno, tak jsem teďko taková nabitá dojmama a je to nádherné místo a budu se sem ráda vracet. Před 3 lety za mnou přišel pan Partika, že chce uskutečnit tady tento festival. A přiznám se, pana Partiku jsem neznal, byl jsem možná trošku skeptický. Ten první ročník, to byly 2 koncerty, jeden ve Valticích, jeden v Lednici, Václava Hudečka. Byly to krásné koncerty. Ale teď ten 3. ročník, který vlastně letos závěrečným koncertem byl ukončen, musím říct, že jsem ho zhodnotil velice, velice pozitivně. Nejenom, že se propaguje krásná hudba, že do Lednicko-Valtického areálu přijedou vynikající interpreti, že se hraje skutečně světová hudba světových skladatelů, ale především propagujeme, představujeme i nejkrásnější místa našeho kraje, Lednicko-Valtického areálu, 8 míst, přidalo se k tomu i dolnorakouské město Wilfersdorf,
takže je to i přeshraniční festival a jsem velice spokojen a musím říct, že město Valtice to bude určitě podporovat. Na závěr reportáže nesmí chybět zhodnocení třetího ročníku festivalu od toho nejpovolanějšího. Já jsem velmi rád, že na mnoho koncertech lidé odcházeli dojatí a to je ta největší odměna, vlastně, že lidem se to líbí. Festival se dělá aspoň takový, jako v tomto rozměru se dělá ve vícero lidech a já doufám, že pro příští rok najdeme i prostředky, aby se tým rozšířil, protože na tolika těch lidech taková akce nelze dělat. Ale i přesto vlastně jsme našli prostředky, aby se to uskutečnilo v těch rozměrech, jak jsem měl namyšleno a budu doufat, že ten příští rok v něčem třeba nabídne ještě lepší kvalitu a krásnější zážitky, i když bude to hrozně těžké, protože letošní rok byl krásný. Chtěl bych poděkovat všem za podporu festivalu, protože to bez jejich podpory nelze a chtěl bych poděkovat týmu, který do festivalu dává srdce a já si myslím, že to je cítit, že festival je srdcem dělán. Thank you.